Vidíte, jak to dneska tady vypadá. Tak to, kdyby to tady bylo každý den. Policie, bezpečno, to bychom se měli. Ale bohužel je to jenom, když přijedeme my, když upozorňujeme na ty problémy, které jsou dnes v dnešní společnosti. Ta hysterie byla teda obrovská. Já se přiznám, že jsem to nečekal. Co se kolem toho všechno vyvinulo. Kolem jediného mítinku, kdy chceme upozornit na tu situaci, která tady je. Naprosto něco neuvěřitelného. Ta masáž. No ale proč také? Režim chtějí hájit přepadávání, porušování zákonů. Chtějí hájit to, co se v této zemi děje. To je obhajovat, před kým to chtějí obhajovat? Před námi, před slušnými lidmi. No to rozhodně ne, to totiž není obhajitelné. Takže ať si sice protestují, ať si tam mávají a říkají něco o neonacismu a hnědém nebezpečí a podobně, ale já jsem přesvědčen, že každý rozumně uvažující člověk nám musí dát za pravdu, protože víme, jak dneska ta situace v naší zemi vypadá. To je naprostá tragédie. Třeba by se vidět, co se děje. Zatáčky. Volně sáda. Můžu proběhnout, ne? No, nech to chlapi půjde. Antifa!
máme v cizině dovolený a můžete si tady zaplatit.